Tak jo, poslouchejte. Napadl zákazníka, popadl peníze a pak vyběhl ven. Takže... Jak? Řekněte kdy. Na výšku. Začnu tady nahoře. Já začnu dole. Řekněte nevím, kdy. A kde máte 1,60 m, nevím. Etnicky, myslím. Víte, měl to... chci říct. Byl jako my dva, anebo... Ženská? Ne. Spíš paní? Ne, já bych řekl spíš... Jako, co? Afro. Jestli byl Afričan? Afro, přesně. Ne, byl to Američan a byl jako vy. Byl vypadal jako vy. Žid? Vidíte, jako žid. Na žida nezvyklý zločin. Jo, vážně, to zvláštní. Tak dobře, máme tady afrožida s černou kuklou. Ne, nemáte, ne, to je blbost. Slyšeli jste mě to říkat? Řekla jsem, že vypadal jako vy. Vypadáte jako afrožid? Vypadám jak Polda. Jo. Byl to běloch, chápete? Ach, no jo. Takže běloch, jasně. Trefa do trochu černý. Jako Eminem. Pomůže vám to? Eminem, tak jako ty, lentilky. Marshall Mathers Eminem, ten rapper Eminem. Vypadal takhle? Jsem amatér, vypadá to promiňte. Trochu jako lentilka. Delší obličej, větší nos? Řekla byste, že měl ústa více do kořán? Ano? Je v této oblasti nějaká další policejní hlídka, která by mi poskytla pomoc, protože mně se žádné nedostává. Dobře, tak si znovu projdeme, co ten chlap udělal. Ano, on vešel dovnitř něčím tu, mává, šermuje, praští toho pána v těch kalhotách a pak přeskočí k vám, osahává vás a zneuctívá. Ne, to jsem neřekla. To nedělá. Heleďte, na tohle já nemám. Už jsem vám řekla, že mám zítra zkoušku. Dokážete to pochopit? Mám veterinární zkoušku. Sakra prace, tohle je šílený, to je naprosto šílený. Dělám zítra zkoušku, kašlu na to. Někdo očividně dělá zkoušku.